Já vás vítám u dnešního dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Naším dnešním hostem byl Lukáš Vála alias Strašák. Všichni budete znát právě pod jeho přezdívkou Strašák. Je to jeden z největších fotbalových fanoušků pražské fotbalové Slávie. Dnešní díl najdete první část najdete na YouTube, ale celý rozhovor v plné délce bez reklam najdete na našem Hero. My jsme dneska s Lukášem probrali zajímavé témata, trošku peprné témata, jaký jsou třeba hlavní rozdíly mezi spartianskými ultras a slavistickými ultras. V čem slavistický fanouškové dominují nad Spartou a proč třeba byli, nebo v čem je to, že byli třeba víc vidět třeba v finálovém utkání na Letné, které se bude hrálo. Ale taky jsme probrali zajímavé témata, jako například přestupy mezi Spartou a Slaví, jak on to vnímá třeba přestup Honzy Kuchty, přestup Plašiče ze Sparty do Slávie, taky stěhování Mika Stančí a Pepi Hůžbovera, Vida Hůrky a spoustu dalších hráčů. Jaký má třeba názor na to, že se Petr Olejenka fotil v dresu Hvězdy Bělehrad před začátkem vlastně jarní části, kauzu Kamara s Ondrou Koudelou a dalších spoustu zajímavých témat, kterých jsme provedli na Hero. Takže budeme rádi, že se tam přidáte. Samozřejmě běží i soutěž o fotbalový dres české fotbalové reprezentace a 1. června spouštíme soutěž o permanentku na jakýkoliv tým v české fotbalové lize, kterou vám my vám zajistíme. Tak budeme moc rádi, se k nám připojíte a užijte si dnešní. Vítáme vás u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Ještě na úvod bych chtěl poděkovat našim partnerům, což je Aqua Palace v Česlicích, Uradio Talk a Pizza Hut, u kterých dostáváme občerstvení na naše díly. Naším hostem, dneska jsme tady ve dvou, točíme takový speciální díl a naším hostem je legendární speaker Slávie Praha, kde na tribunách strávil více jak 10 let. Je to zakladatel tribuny Sever, jestli to říkám správně, dvojnásobný otec a rodák z pražských Strašnic a tím je Lukáš Vala alias Strašák. Vítej u nás, ahoj. Ahoj. Řekl jsem to správně, zakladatel tribuny Sever? No, já bych nechtěl, aby se mi přisuzovala veškerý zásluhy. Já myslím, že těch zakladatelů bylo víc. Já myslím, že ten prvopočátek zrod všeho bylo Ultra Slavia už někde na Strahově, kde ty kluci s tím začali, nebo ještě možná dokonce v Edenu. My jsme víceméně jenom v tom pokračovali, ale výhodou bylo to, že jsme to už na tom Strahově vzali do svých rukou a pak vlastně se postavil nový Eden a tím to bylo jasný. Takže takhle vznikla Tribuna Sever, bylo to díky novému stadionu a my jsme zrovna v té době byli ty nejaktivnější slávisti na tribunách, takže ano, dá se tak říct, že jsem byl jeden z těch, který to udělali, ale určitě ty zásluhy nepatří jenom mně. Ještě jenom posluchačům, že celý vlastně rozhovor bude na našem Hero. Část rozhovoru najdete jak na streamovacích platformách, tak i na YouTube. K tomu vašemu začátku, takže vnímáš to, kdybyste třeba začínal v Edenu, na novém Edenu, takže by to bylo třeba těžší pro tebe se vypracovat z toho speakera. Jakož jste začínali na Strahově, protože tenkrát se vlastně dělal nový Eden, tak tam nechodilo moc fanoušků, ty jsi to říkal v několika rozhovorech, že tam bylo kolem 2000 fanoušků na zápas. No jak kdy, on ten začátek byl těžký, to chodilo fakt málo lidí, bylo to jako náročný, ale vím, že ty poslední, a samozřejmě bylo to taky trošku daný tím, že ta poslední sezóna, vlastně, kterou jsme byli na Strahově a končili jsme ji. Jo, jasně. Dobrý, můžeme, ano. Kdy ta poslední sezóna, kterou jsme vlastně končili na Strahově a měli jsme se stěhovat do Edenu, tak byla poměrně úspěšná. My jsme vlastně vyhráli titul, který už jsme slavili na stadionu v Edenu. Ale ty sezóny předtím, my jsme hráli pořád poháry, chodilo těch lidí na ligu sice málo, ale ten kotel se začal formovat už v té době na Strahově. Bylo to vlastně, nejdřív tam chodilo, já nevím, 50, 100 lidí. Nakonec to pořád rostlo a vím, že už ten závěr i na Strahově už byl velmi na český poměry velmi solidní, že tam chodilo 500 až, já nevím, 1000 lidí do kotle. Pamatuju si zápasy, já nevím, s Mostem a tak dále, kdy vlastně celý stadion byl prázdný, ale ty lidi na té tribuně v tom kotli byli, že tam opravdu bylo 700 až 1000 lidí pak už jako na každý zápas. Takže tam už vlastně to bylo vlastně důsledek toho, že jsme vytrvali, že jsme se na to nevykašlali, že vlastně jsme tam byli každý zápas, nikdy jsme nechyběli, byli jsme doma, venku, všude a pak se to samozřejmě přeneslo úspěch, nový stadion, přeneslo se to i do toho Edenu, kde už ta kapacita byla plná, vlastně ta tribuna, nevím, přes 4000 lidí
A tam i ty začátky byly jako dobrý, ale určitě byla výhoda to, že jsme přešli už z toho Strahova, že jsem nezačínal někde v Edenu, ale že to bylo vlastně navázání na tu práci na tom Strahově. Jak jsi vnímal třeba to, že vlastně Slávě hostovala, byla 2 roky se stavil stadion, nebo dlouho jste byl na Strahově? No dlouho, tam dlouho. Jsme byli, ježišmarja, tam jsme byli, teď abych nekecal, ale myslím si, že někdy od roku 2001, 2002 do roku 2000, ne, já vím, že tam byla chvíle, kdy jsme byli na Strahově, pak jsme se přestěhovali na chvilku zpátky do Edenu a pak jsme šli znovu na Strahov 2000, tuším, že to bylo, že jsme šli znovu na Strahov. A vlastně stadion se postavil 2007, 2008, ale čekalo se na něj, já myslím, že určitě 10 let třeba, něco takového, už jsem o něm, mluvilo se o něm 50 let, o novém stadionu v Edenu, ne, přeháním 50 let, ne, ale mluvilo se o něm vážně dlouho, vzniklo několik architektonických studií, několik projektů, plánů a tak dále, ale vlastně ta samotná stavba tohohle konkrétního stadionu tak si myslím, že trvala 10 let, ale neberte mě určitě za slovo, nejsem úplně odborník, nejsem historik, nepamatuju si to úplně přesně, tak snad se na mě nikdo nebude zlobit, že ty data nejsou úplně přesný. Ale určitě to nebylo 2 roky. Jo, ten stadion se, ano, od poklepání základního kamene, tak ta stavba trvala 2 nebo 3 roky, ale než se k tomu došlo, tak na tom Strahově jsme hráli dlouho. No, kam tohle otázku se chci dostat, protože dokáže se spekulovat zase na druhém břehu Vltavy, na Spartě, že by Sparta se do 10 let měla mít nový stadion a měla by se přestěhovat z Letný na Strahov, což ze Spartou tam má sice tréninkový centrum, ale přece jenom, jako kdyby se Slávy přestěhovaly do Letňan. Jak myslíš, že to i pro fanoušky může mít, jako, nebo jaký by to pro tebe měl důsledek, kdyby se Slávy z milovaného Edenu přestěhovala plásnu třeba do Letňan, kde to vůbec nemá žádnou souvislost. A jestli je to dobře vůbec takhle uvažovat třeba ze strany tady Sparty, stěhovat klub na druhou stranu Prahy? No vždycky záleží na těch konsekvencích, které to má, protože my jsme jako Slávisti to stěhování zažili. Ne samozřejmě já osobně, ale jako Slávě, jako klub jsme to stěhování zažili. My jsme byli vlastně první klub na Letný, který hrál kdy. A stěhovali jsme se, omlouvám se jenom rychle, je pracovní doba, tak se omlouvám, musím fungovat. Takže my jsme byli, já nevím, okolik, o hodně let dříve jsme byli, hráli na Letný než třeba právě Sparta. Pak vlastně až s vypálením stadionu nacisty a kvůli stavění Stalinova pomníku na Letný jsme se museli přestěhovat i nám a přestěhovali jsme se právě do Edenu. Takže my už dneska jsme to stěhování jako přijali, už jsme Eden a Vršovice přijali za svý, ačkoliv jsme původem samozřejmě letenský klub, tak to je, to tak prostě je. Dneska samozřejmě, když se řekne Letná, jak se všem vybaví Sparta, ale my jsme tam opravdu hráli dříve, daleko dříve než Sparta. Takže my jsme to stěhování zažili a tady v tom případě to bylo nucený stěhování. U té Sparty je to z nějakého asi obchodního hlediska a upřímně, abych jim docela přál Strahov na hezký stadion, co? Já bych jim přál, takhle, já se přiznám, já bych Spartě přál 60-tisícový stadion. Zároveň si myslím, že by bylo fajn, kdyby ten stadion byl multifunkční. Určitě bych tam udělal, myslel bych i trošku na atlety, přeci jenom je to atletický klub. Takže myslel bych i na atlety, udělal bych tam pořádnou atletickou dráhu. 60-tisícový stadion, myslím si, že by se to hodilo. To by nevadí třeba jako divákovi, že máš před hřištěm atletickou dráhu? Protože třeba mě jako z pohledu, když třeba jedeme do Vítkovic na Baník, tak tam mi přijde, že tam je strašná jako mezera mezi hřištěm a fanouškama. Že třeba na Letní nebo i v Edenu tam máš blízko k těm fanouškům a jsi jakoby součástí té hry. A my třeba, já jsem zastáncem toho, že nemám rád ty ovály kolem hřiště, protože jsi daleko od toho hřiště. A třeba se mi líbí, jak to mají v Anglii nebo i v Německu, jo? Že tam jsi blízko k tomu hřišti, máš ten kontakt s těma hráči, občas někdo přepadne nějaký hráč na tribunu, když sedíš v první řadě za tebou na tribunu. Tak jestli třeba neudělat zase pro atlety jiný stadion. No, takhle, my už jsme si v tom Edenu zvykli a v Edenu na to prostě prostor není. Takže tam bych tu atletickou dráhu nedělal. Ale na Spartě bych udělal pořádnou. Myslím si, že 20 dráh prostě by si slušelo. A udělal bych jí prostě co největší. A opravdu ten stadion, stejně tak my potřebujeme i na tu reprezentaci, furt se o tom mluví, že chtějí chodit lidi na repre a tak dále. Takže říkám, 60, možná bych popřemýšlel i o 80-tisícovém stadionu. Myslím si, že by to Spartě velmi slušelo. A na Strahově, pecka, super. Já bych jim to fakt přál, upřímně. Tohle to by bylo jako super. Vy jste pak ale jako fanouškové hostující týmu to měli docela do kopce teda.
A myslím, že by se to tak jako jednou za tu sezonu zvládli. No, abyste nehráli dvakrát, takhle to jste tam hráli třikrát. Jo, jo, jo. Tak vím, že Letenským tunelem je to taky kopec nahoru. My se rádi projdeme. Projdete se rádi. Tak vy máte taky atletický vlastně, tam atletický stadion vedle fotbalového stadionu. Tam máte úplně všechno. Vy tam máte hokej pohromadě. Je takový hezký areálek tam jo, jako u vás v Edenu. Aspoň je to něco, unikátní aspoň. V centru Prahy takhle skoro. Jo, skoro v centru Prahy to máte. Tak je to jako... No, pojďme k tobě jako, Lukáši, k tobě jako člověku, tak kromě fandění, vlastně čím se zajímáš, co děláš a kdyby jsi měl takový jako lidem, který ty třeba slyší poprvé, což pochybuji, že tě nikdo nezná, tak jak bys se představil a vlastně co teď je tvojí náplní života, čím se živíš? No, tak já fandím, ale není si jeho není čas, no, někde zaznělo, ale ne, samozřejmě dneska už je to... nebo ten čas je trošku jiný, než byl dříve. Já vlastně jsem spolumajitel firmy, takové malé střední firmy, která se zabývá identifikací, to znamená jako ty náramky na diskotéky, na festivaly a tak dále. K tomu je tam přidružená ještě taková technologická, taková geekovská trošku část, kde jsou různý gadgety typu chytrý pera, máme tam nějaký chytrý malý projektory a tak dále, je tam těch produktů už je víc, což je další e-shop, ale všechno to funguje pod jednou společností, to je něco, co mě za prvé živí, za druhý baví a trávím tím spoustu času. Tím dalším, čím trávím nejvíc času, tak je samozřejmě rodina, protože mám dva malý syny a jsem takový ten typ otce, který s nima chce trávit co nejvíc času, to znamená, snažím se jim věnovat, co to jde, před školkou, po školce, jezdím s nima na tréninky, jezdím s nima všude, kde se dá. A furt jim vymýšlím, až někdy bych řekl jako takový program jako dost náročný pro nás, protože oni jsou pořád prostě téměř každý den někde, furt něco jako děláme, vymýšlíme, jezdíme. Takže to mi zabírá strašně času a samozřejmě slávy. Ačkoliv už nejsem speaker na tribuně, tak jsem nějakou přirozenou cestou přešel přímo do klubu, ačkoliv nejsem oficiální zaměstnanec. Zatím to ani nevypadá, že bych byl. Neslučuje se to právě s mým podnikáním, že to nejde časově skloubit, ale snažím se pomoct, jak to jde v tom, co třeba umím, v tom, co mám rád. A vždycky mi přišlo jako líto chodit na ten fotbal jenom na těch 90 minut, po tom, co jsem skončil na tribuně, jenom na těch 90 minut se dívat jako fanoušek. Takže jsem postupem času vlastně četl sestavu, následně střelce gólu jako speaker. Dneska máme před zápasem předzápasové studio, vzhledem k tomu, že už chodí poměrně hezký návštěvy, tak si myslím, že se to hodí. Takže s Martinem Cihlářem, vlastně s kolegou děláme předzápasový studio v Edenu a k tomu pár dalších akcí, které jsou spojené s tou sláví, občas někde odmoderuju nebo pomůžu. No a aktuálně vlastně pracuji na takovým jako hezkým projektu, který mě baví, komunikuju vlastně s hudebníkama, s kapelama, s reperama a tak dále a se slávistama samozřejmě, kteří dávají dokupy projekt Slávistická hudebka, plní se tím slávistický playlist a vlastně teď každý domácí zápas, posledních 6 zápasů v Edenu, byla představena nová slávistická písnička od někoho z interpretů, kteří fandí Slávy. Ten projekt bude vlastně pokračovat i dál teďka v nové sezóně a vrcholem všeho by měla být vlastně nová slávistická hymna. Takže to nová je něco, slávistická co... hymna. No, když jsme u těch interpretů, tak můžu sledit těší třeba i na Leoše Mareši? No, že by to završil... Tak my máme Bokáče na Spartě. Nemůžou. Leoš Mareš, teda takhle, s Leošem přiznávám, jsme mluvili. Leoš velmi, velmi jako mile, pragmaticky řekl, Lukáš, já nejsem hudebník. Já prostě nejsem hudebník. Já jsem mu říkal, že bych chtěl klasickou leošovskou písničku, prostě slávistickou. Nechce se mu, chápu to, chápu důvody, ale byl velmi nápomocný v tom dalším. On je velký slávista, tím klubem jako žije, má ten klub velmi rád. Takže věřím, že ta spolupráce, a on už to několikrát dokázal, moderoval gala večery vlastně slávistický a myslím, že ta spolupráce nějakým způsobem furt bude fungovat, ale nemyslím si, že se od něj dočkáme písničky. Je tam ale pár jako zajímavých želízek v ohni, který si myslím, že se... Třeba Vojtáno, asi to není Vojtáno dělal taky. Stajnýho Vojtáno, David Prachař. Taky velký slávista? No, jo, s Kubou Prachařem, teda ne s Davidem, ale s Kubou Prachařem děláme na hymně, s Honzou Muchovem a Kubou Prachařem. Vojtáno
ačkoliv jsem nikomu nemluvil do témat těch jednotlivých písniček, tak Vojtáno připravuje gólovou písničku, gólový song. Mm-hmm. Jsme si jich pár vyměnili, protože vlastně dneska to je všechno tak, že ať už v tom předzápasovém programu nebo třeba po góle, tak hrajou pořád písničky různých interpretů, který se Sláví nemají moc společného. Je to prostě něco, co jsme si jako vybrali na to daný téma. A mým takovým přáním a mým plánem je, aby jsme vlastně veškerou produkci hudební na stadionu měli ve svý režii, jako slávistickou. Hmm. To znamená... Žádná osa. Už teďka se k tomu velmi blížíme. Říkám, teď bylo představené nějakých 6 nových písniček s tím, že nějaký už byly dříve. Myslím si, že takových 6 až 8 jich ještě přibyde během podzimu. Uvidíme, jak to půjde. Ono samozřejmě sladit se vždycky časově s těmi interprety, aby jí představili tu písničku a premiérově ji uvedli. Tak není tak jednoduchý, ale myslím si, že do konce podzimu to dáme. A pak vlastně se můžeme jako slávisti a myslím si, že to je věc, na kterou můžeme být vážně pyšný, protože budeme vlastně mít předzápasový program složený jenom ze svých slávistických písniček, zakončený hymnou a vlastně i ten gólový song, který, a to není jenom v Čechách, ale na většině stadionů hraje nějaká známá písnička, tak věřím tomu, že nám se povede udělat song, který bude jenom unikátní, jenom u nás v Edenu a prostě nikde jinde. Na světě nebude, což beru jako velkou výzvu. Samozřejmě je to velmi těžký, aby to ty lidi přijali za svý, aby řekli, jo, to je ono. Říkám, už jsme si nějaký 3-4 verze vyměnili, teďka pracuje na další, ale věřím tomu, že se to povede, že to bude fakt pecka, že to bude něco, na co si zvykneme, že se k tomu bude moct, což je cílem, přidat stadion, aby se to i částečně zpívalo. Takže to je takovýhle zatím plán. Takže doufáte, že to zvedne i hostující fanoušky z židle? Doufám, že to zvedne úplně všechny. No a myslíte na třeba hostující týmy? Má tam taky pro ně nějakou jako golosong, nebo to zatím jste asi nad tím takhle, že byste byli takhle štědrý? Ne, pětku ne. Já jsem v tom nevině, to tam hraje, ale nemáme nic. Není, ticho, jak v robě. Tam jak... Ostala, ticho. Já myslím, že není nutné něco přebrovat. Já myslím, že teďka se hezky povedl projekt úpravy a kultivace hostujících sektorů. To je pro mě to zásadní a já si myslím, že na těch tribunách, já opravdu mluvím o tom předzápasovém programu, na tom stadionu pak při tom zápase už bych, já mám rád, když je to primárně o těch lidech, že už si tu atmosféru udělají sami, nemám moc rád. Ačkoliv u nás jsme na ten gólový song, i jsme uvažovali nad tím, jestli vůbec gólový song dělat, jestli by neměli to vzít do rukou ty fanoušci na tribunách. Ale já si myslím, že by to měla být nějaká kombinace všeho, protože je tam nějaký zvyk, je tam nějaká tradice toho songu. Zároveň, ale chci, aby se co nejvíc zapojili ty lidi. Takže tohle je takový úkol, který si dávám, že by to mělo být v kooperaci. A to je pro mě zásadní. Já si myslím, že během zápasu primárně by měli by slyšet ty lidi. Takže to není samotných. Jak se ti třeba poslouchají písničky, třeba Sparta, ze Spartou jsou spojovaný hodně Pokáč, Vojta Dyk, Adam Mišík. Jak se ti poslouchají třeba, protože Pokáč, já tam se proto, protože k němu mám hodně blízko, já jsem spolupracuju, tak jak se ti poslouchají třeba písničky -5 v Edenu, a, nebo Čína z Vršovic tenkrát? No, tak poslouchají se mi asi nějak úplně nijak, protože já moc neposlouchám, ale... Ale nebo když jsi to slyšel poprvé, tak jestli jsi třeba uznal, že je to bizár, nebo jestli ti to třeba pobavilo, řekl jsi se jako, dejme tomu, že tady nějaký v rámci možností vtipný, nebo vůbec tě to nezajímá. Takhle, je to prostě nějaká jejich tvorba, já tady nebudu nikoho hanit, ať si každý dělá, co chce. Já myslím, že to přispívá k nějaký zdravé rivalitě, mám to rád, to mě jako baví, ale úplně, že bych byl odborník na spartianskou tvorbu, nejsem. Máme svoji vlastní, na kterou jsme hrdí a tím bych to asi uzavřel. Berete třeba někde inspiraci ze zahraničí, protože teď hodně lítali na sociálních sítích vlastně ta show, která je před zápasem, tak ze stadionu San Siro AC Milan, kde tam ta písnička, teď se můžu vzpomenout, víš, jakou myslím, takovou, tak tam řvali jméno pak toho trenéra On Fire, tak i vlastně trenér AC Milánu, tak který chodil na rozcvičku a na tu písničku byl s těma divákama, tak jestli třeba je to pro vás taky nějaká inspirace, tak udělat tu předzápas už na té rozcvičce s těma hráči a udělat tu show. Tady je vidět, že nechodíš do Edenu, protože nechodím. To je něco, co tam pravidelně je. My aktuálně vlastně teď celou nadstavbu a začalo to tuším posledním derby domácím v Edenu. No tak je to novinka teda. Já jsem v Edenu naposled byl, když jsme prohráli 4-0, a ty jsem tam nepáchnul.
Tak to byl vlastně mimochodem ale ten úvodní zápas, kde byl vlastně DJ, kde byl DJ Tony z labelu A51. A přišel teda v 5. minutě, už to bylo 2-0. Jo, tak on před zápasem hrál. On před zápasem hrál, měl tam pult a hrál výborně. A mimochodem tohle ta písnička, která hraje na AC Milan, tak my už ten chorál máme poměrně dlouho, takže i v Edenu tahle písnička hraje a i se tam zpívá. Takže se opičej v Miláně poslány. No takhle, určitě ne, samozřejmě, já myslím, že já jsem první tuhle tu písničku zaznamenal, to byl Will Griggs on Fire, nevím, který to byl klub přesně v Anglii, kdo to zpíval, ale vlastně na základě toho se udělal podle mě chorál na Slávy, ale na AC neumím upřímně říct, jestli to na stadionu hrálo první na AC Milan nebo Slávy, ale určitě ani jeden z těch klubů nebyl první, kdo s tím přišel. Už to hrálo jako na x mnoha dalších stadionech. Je to vlastně takový jako song už dneska spojený jako s fanouškovskou jako kulturou a vůbec tím. Ale myslím si, že to je tak jako hodně podobný období, kdy tady to video, já samozřejmě nevím, jestli to hrálo ještě někdy předtím, ale kdy tohle video se dostalo do podvědomí a začalo se tady šířit po Čechách, tak si myslím, že to bylo jako hodně podobný období, jako se to hrálo i na Slávy. To je zajímavé. Já jsem teď zněl jako debil, ale já na Slávy teda nechodím. Chodím tam výjimečně na derby, když teda musím. Občas chodím podpořit český týmy jako v evropských pohárech, protože faním každému českému týmu, který dělá pro nás ten koeficient. Takže do Edenu páchnu jedině na evropský poháry, jinak na nároďák, taky mě to bolí. Ale tak je důležitý, jestli to zmínil. Pojďme ještě k tvý partnerce, k tvý ženě. Kde vy jste se potkali? Jestli je taky faninka vášnivá? Kde byly ty vaše první seznámení? Potkali jsme se na Slávě, no. Potkali jsme se na Slávě. V kotli? Nebylo to přímo v kotli. Bylo to někde před stadionem poprvé, ale já mám pocit, že jestli se nepletu, ona by to asi řekla přesně, ale šla tam na rande s jiným klukem a pak nějak její kamarádky, který tam byly taky, tak teď by to neznělo divně, ale chtěli se vlastně vyfotit se mnou a jí pozvali, ať jde se vyfotit taky. Ona nejdřív nechtěla, jakože, že kdo to je a co tam bude dělat a tak dále, pak jsme se teda vyfotili. A někde mě na té fotce označili, my jsme si pak začali jako spolu komunikovat, pak jsme vlastně se sešli a od té doby jsme spolu, už je to 13. rok. No. 13. rok. A byla to faninka Slávy, nebo tam byla kvůli tomu klukovi? Byla to faninka Slávy, její brácha je velký slávista, je velmi jako aktivní třeba na sociálních sítích, ale primárně i na stadionu chodí vlastně s obouma klukama, obouma synama taky, takže on je slávista veliký, vždycky byl, celá rodina fandí Slávy, takže tam to bylo jasně daný i u ní. Ono by to podle mě ani se mnou jinak nešlo, než jako neumím si představit, že bych... Měl Spartianku doma? To ne. Opravdu ne. Kdyby si miloval, prostě já měl by tu chybu, že by fandila Spartě. Já bych ji asi spíš nenáviděl. Ale no, prostě žena je slávistka velká. Chodíme dneska, už to jde. Že už kluci trošku odrostli, že už chodíme všichni. Starší syn je jasnej, ten za Slávy hraje, takže ten tam už dneska chodí jako se spoluhráčema a baví ho to jako být mimo nás. A začali jsme brát už i toho mladšího, který ho to začalo taky docela bavit, zatím to moc nevnímá samozřejmě tu hru, spíš ho baví to okolí, že si tam dá popcorn, že si tam dá klobásu dobrou, něco k jídlu a to je něco, co ho asi jako baví víc. No, takže chodíme všichni a určitě to máme jako v krvi celá rodina, no. Pojďme zpátky do minulosti, k sezóně, která možná asi se každému slávistovi, který chodil na stadion v té době, nebo fandí Slávy, se zahrá do paměti. A to byla sezóna 2013-2014, kdy na druhé straně břehu Vltavy se slavil titul a na druhý vlastně tenkrát Slávě hrál poslední zápas v Ostravě pod trenérem Pastorem, kde se hrálo vlastně o záchranu a tenkrát vlastně vy jste museli, nevím, jak to tam bylo, že nějaký tým vlastně, který prohrál, tak ten vás zachránil a vy jste na Baníku brali body, nebo vy jste prohrávali nějak? Já myslím, že jsme prohráli na Baníku, že prohráli. Jsme prohráli asi 2-0. A zachránil na nás, a teď si nejsem úplně jistý, ale vím, že hrál v Liberci, tuším Olomouc, ale teď úplně si nepamatuju ty konsekvence toho, kdo komu jak pomohl, že tím, že vyhrála Olomouc v Liberci, tak já nevím, ale říkám, tohle bych kecal, nechci úplně to říkat přesně, protože to si nepamatuju. Já si jenom pamatuju ten náš zápas, že jsme vlastně museli vyhrát nebo bodovat. A i tak jsme vlastně prohráli a zachránil nás až někdo jiný. No, tak bylo to krušný, no. Já na druhou stranu jsem přesvědčený, že všechno zlý je k něčemu dobrý a
A v tom fanouškovském životě je podle mě důležitý si projít všema těma fázema, protože pak jako člověk není vlastně ničím jako překvapený relativně, jo, že my jsme jako Slávy, s tím musím říct, po těch letech, já jsem se Sláví zažil úplně všechno. Já jsem zažil jako vrcholy, já jsem zažil jako bídu, lidnej skoro pád. Střed. Zažil jsem střed tabulky, já jsem zažil úplně všechno, takže nás jako slávisty nemůže jen tak něco vykolejit. Samozřejmě po těch posledních letech jsme si zase hodně rychle zvykli na ten úspěch a na to, že hrajeme nahoře, je to dobře, doufám, že to samozřejmě bude trvat co nejdýl, ale rozhodně nějaký neúspěch nebo tak není něco, co by mě odradilo tomu klubu fandit, nebo že bych mu, nedej bože, fandit přestal, to nejde. Prostě ten, my jsme si s ním zažili tolik. A jsem přesvědčený, že všichni, kdo si s ním prožili i tyhle ty krušní chvíle, mají ten klub o to radši. Vy jste vlastně v tom zápasu dostali i do posud v Edenu největší debaklu, kdy Teplice vyhráli 7-0 v Edenu. Jak se ti tady to tenkrát jak to snášel, tak jde pro vlastně od Teplic, který tenkrát hráli taky vlastně v té sezóně, mám pocit, že Teplice se proháněli tenkrát ze Spartou na čele z Plzní, že se proháněli, že byli v top trojce. Pak nějak ke konci sezóny spadli. Řádil tam tenkrát ani Mahmutovič, který s Davidem Lafatou se o krále střelců. Tak jak třeba takový, jak na to asi nespomínáš na to v dobrým, a když takhle zpátky půjdem do minulosti, tak jak to tenkrát snášel a co ti hlavě šrotovalo, kdy bude ten, jako ten pomyslný vrchol toho, kdy to musí skončit, tady ta bída. Že to bída, když to řeknu, tak to bylo asi na to koukat se moc nedalo a asi jste nechodili ze stadionu moc potěšení. No, to bylo hrozný, no, to bylo hrozný. Já jsem samozřejmě ten zápas jako s Teplicema byl úplně příšerný. Na druhou stranu tak jako reflektovalo tu náladu a vůbec jako kvalitu, která v té době v tom týmu hold byla. Nebylo tam obecně dobrá nálada, bylo to jako velmi špatný. No a já se přiznám, že tyhle ty nepříjemný... Zapomínáš to? Že, ne, zapomínám, tak nějak se to snažím vytěsňovat. No. Tak jako bylo to nepříjemný, bylo to na hovno, ale I to prostě ten fanouškovský život přináší, no, tak jsme to nakousli a jeli jsme dál. O to víc si pak člověk váží za těch úspěchů, no, když se to otočí. Tenkrát Slávy vlastně vzal nizozemský trenér Pastor, který přišel Slávy spasit, moc si teda nespasil. Vlastně Slávy vlastně tenkrát nic neudělal. Jaký ty jsme na něj měl názor? Byl to byl špatný trenér, který ve Slávy neměl co dělat, nebo i tím okolnostím, který ve Slávy byly tenkrát, tak neměl moc na vybranou, co s tím týmem dělat? No, myslím si, že tahle druhá varianta je spíš blízká té pravdě. Já upřímně nevím, mě to jako člověk, on přišel fajn, samozřejmě jako trenér neumím posoudit jeho kvality, on u nás nebyl dlouho, on u nás byl kolik půl roku. Nebo no, půl roku, v zimě myslím, to někdy převzal. A přebíral to ve chvíli, kdy už to, když to řeknu, prostě ve sračkách už trošku bylo, takže tam jako nemyslím si, že by byl někdo jako výrazně lepší, kdo by s tím dokázal něco udělat. Možná jo, možná se pletu, ale ta situace obecně byla těžká a jako říkám, ten trenér u nás byl půl roku a přímě už ani vlastně nevím, jako jestli bych mu dával, asi nepamatuju úplně, jak Slávie v té době hrála jako takticky a tak. To bylo ještě v době, kdy jsem byl na tribuně, jak jsem byl v celý zápas zády, takže upřímně zajímaly tě jiný věc. Vlastně nevím, no. Trenér, který vlastně se můžeme trošku přednout k trenéru Pastorovi, tak je za mě Andreas Tramačony, který zase po pár letech přišel na pražskou Letnou. Nepřipomínalo ti to trošku ten scénář, který jste vy zažili v Edenu, že vlastně přišel zase zahraniční trenér, tenkrát trenér Stramačen koupil spoustu zahraničních hráčů. Nepřipomínalo ti trošku, že by trošku k němu, že on tu Spartu vlastně výsledky nebyly. Sparta tenkrát byla nejhůř umístěná za několik deseti let. No, upřímně moc ne, protože trenér Pastor moc zahraničních hráčů nepřivedl, takže tam jako není co srovnávat. Tak já si myslím, že to jsou fakt odlišné situace, že Andreas Tramačony přišel jako trenér, od kterého byly velké očekávání s výhledem na titul, na poháry a tak dále. Trenér Pastor byl někdo, kdo přišel spasit. Vlastně vůbec nevím proč, jako, nebo nevím, co v té době bylo jako úmyslem, ale prostě ta situace byla diametrálně odlišná. Sparta chtěla hrát na čele, Slávě se vůbec chtěla zachránit, takže tam jako nemyslím si, že to jsou jako podobné situace. No. Jenom tam je jinou podobu vidím v tom, že to jsou oba zahraniční trenéři, ale jinak tam moc podoby nevidím. Pojďme vlastně, když Slávě měla novýho majitele z Číny, tak co v tobě probíhalo tenkrát v hlavě, když bylo oznámeno, nebo ty jsi se dozvěděl, že Slávě má novýho kupce z Číny? Bál jsi se toho taky trošku, přece jenom Čína i ve světě vnímaná, je to jako komunistický stát, teď ten příliv peněz nemusí být stabilní pořád.
tak asi si byl rád, že Slavia má konečně nějakou finanční injekci, tomu týmu může pomoct, taky to ten tým podle mě nastartovalo tenkrát. Bál jsi se toho třeba nějakého toho, že by ten příjem nemusí, že to nemůže být, přece jenom Sparta má stabilního majitele, českého majitele, pana Křetinského. Tam nějaká ta jistota těch finančních pořád jině, těch finančních proudů byla, ale přece ve Slavii Čína takový nevyspytatelný stát trošku pro nás, tak jestli ti to trošku, jestli se nebál toho. No bál jsem se, samozřejmě, člověk se vždycky, ale tak to je jako logický. Já se přiznám, že jsem možná spíš jsem jako věřil v to, že se to fakt otočí, že ta situace se zlepší. To bylo jako primárně to, co jsem vnímal, ale samozřejmě byla tam velká obava. Já jsem jako velmi háklivý na cokoliv, když se kdekoliv majitele dotýkají nějakých klubových tradic, nějakých klubových znaků, názvů a tak dále, takže tohle jsem se asi jako bál nejvíc, aby tam nedošlo k nějaký, aby jsme nebyli někam tlačený, kde bychom se necítili jako svobodně. Tak to by mi jako vadilo hodně, ale naštěstí a klepu to nikdy nenastalo. Naopak vlastně za majitelů, které máme, tak vlastně vzniklo krásný muzeum, mnohem líp se ten klub chová ke svým legendám, k hráčům, k celkově ta kultura v tom klubu jako je diametrálně odlišná, než byla před jejich příchodem. Dneska si myslím, že my jsme opravdu klub v Čechách maximálně vlastně se Spartou srovnatelný, nebo jeho Sparta Slávie jsou velmi na tom podobně. V některých ohledech je Sparta asi malinko ještě dál, v některých zase Slávie. Jakých třeba podle tebe? Když se na tohle téma narazil, tak v jakých ohledech je Sparta dál od Slávie a v čem je Slávie dál od Sparty? No tak jsou to taky ty věci, co jsou třeba hodně vidět. Já myslím, že pořád jako marketing třeba Sparty a myslím si, že spíš analytika a obecně ten přístup k tomu je trošku jiný než ve Slávii. Možná i nějaký řekněme obchodní model, ale je to, ono se to pořád mění. Pozor, jo? Já jsem vždycky tohle názoru byl, že ta Sparta je výrazně dál, ale myslím si, že na té Slávii se dělá velmi dobrá práce teď, která bude časem hodně vidět. A upřímně si myslím, že ty kluby dneska na všech frontách jsem nikdy nezažil, že by to bylo takhle vyrovnaný. Mají oba dva velmi stabilní zázemí, oba dva podobné stadiony, myslím si, že i podobnou fanouškovskou základnu. Dneska vlastně vidíme i průběhem ligy a poháru velmi, velmi kvalitní oba dva týmy, jako fotbalistů, Ačka, mládeže, v mládežích spolu bojují na všech frontách, jako ve všech kategoriích. Takže já si myslím, že nikdy nebyly ty kluby takhle vyrovnaný jako teď. A samozřejmě v něčem je možná trošku dál Sparta, v něčem zase jsem přesvědčený Slávě, že se jsou části, nebo jsou věci, ve kterých je Slávě o malinko dál, primárně teda co se týče toho tý předvedený hry na hřišti a tak dále. Ale jsem přesvědčený, že oba dva ty kluby se navzájem hecují, motivují k té práci a že to je velmi podobné na obou stranách. Ale tím zároveň narážíme na to, že si myslím, že tyhle dva kluby velmi odskakují a utíkají tomu zbytku ligy. Chybělo to tenkrát, nebo chybělo to lize, že vlastně tenkrát se o titul hrálo Sparta Plzeň. Teď jsou to vlastně tři týmy, možná můžeme říct, že po téhle sezóně to vypadá, že tam je Sparta Slávii bojový titul. Ta rivalita vlastně, že i to derby vlastně do posledního zápasu, každý to derby měl nějaký náboj. Nevím, máme tady finále, se hrálo na Letný, hrálo se Sparta Slávie. Vlastně ty dvě poslední derby, bylo to vyrovné a hrálo se o titul. Že vlastně tenkrát mi přišlo, že i to chybělo té lize, i když Sparta nehrála o titul a Slávie hrála o titul. Takže to derby třeba nemělo takový náboj jako letos, kdy vlastně obě dvě derby na Letný, když nepočítám to první Fedenu, který bylo na začátku ligy, tak to bylo naprosto otřesný pro nás, Spartně, pro vás samozřejmě to bylo krásné, to se slavilo Fedenu ještě týden. Ale že mi přišlo, že konečně jako ty derby mají ještě ten trojnásobný náboj toho, že hraje se o ten titul, je to o ten bod, ty týmy jsou oba dva kvalitní, padalo spoustu gólů v každém derby. A že mi to tenkrát třeba chybělo. Že s tou Plzní ta rivalita, no tak jako dobrý, tak tam byl David Limberský, pan Šádek občas rád něco vykřičel, že do médií a na svět, ale přece jenom ta rivalita tam nebyla taková, jako když se teď, tahle se za mě jako mi přišlo, že tam opravdu, když se dalo to derby, tak prostě šlo o všechno, jako bylo to, padaly góly, skvělá atmosféra, ale my se hrálo o titul, že? A máme jediné místo vlastně do ligy mistrů, takže i o ligu mistrů se hrálo. Jo, tak jako
tuhle tu sezonu to zajímavý bylo, ale já myslím, že příští rok už by to zase chtělo vrátit do těch starých kolejí a zase tu Spartu má standardně porážet. Jo, že úplně bych to neprotahoval moc nějakou takovouhle jako vyrovnaný souboje, ale jo, samozřejmě je to tím, že já jsem vlastně ani nevěděl poslední roky, kolik těch Spartanů je, jako najednou jich je jich obrovský množství a i to je obrovská jako motivace pro nás tu příští sezonu samozřejmě zvládnout. I pro ně to porazit zase nás. A já jsem vlastně zažil obě dvě situace, kdy Sparta byla nějaký období jako výrazně lepší, my jsme nemohli furt to derby vyhrát. Pak se to zase otočilo, pak jsme byli zase my, ty, co jako dlouho derby neprohrávali a naopak vyhrávali a ty Spartani z toho byli zahryzlí. A teď si myslím, že nás čeká období upřímně, kdy to nebude ani na jednu stranu takhle nakloněný nějakou dlouhou dobu. Myslím si, že nás čekají roky a možná o to bude zajímavější právě pro všechny a obecně pro sledovanost toho fotbalu, že ty dva kluby spolu budou soupeřit. Může se klidně stávat, že jednou vyhráme my, jednou oni, jednou vyhraje titul ten, po druhý ten. A myslím si, že pokud ta situace bude stejná, jako aktuálně je, pokud ty kluby budou pracovat tak, jak pracují v současnosti, tak jsem přesvědčený, že nebude nikdo mít výrazně navrch, ale že to bude velmi vyrovnaný každý derby a každá sezóna. Takže pro tebe jako fanouška je lepší, když je to napjatý do posledního kola a hraje se je to ten zápas se rozhoduje mezi těma dvěma týmama, nebo bylo lepší pro vás, když jste vyhrávali titul o 20 bodů, protože tady vlastně ten váš triple, to jste vyhrávali už v půlce sezóny, skoro bylo jasný, že budete mistrem. A taky vás to musí přestat bavit, ne? Přece jsme se o tom bavili před rozhovorem, že vlastně jak jste vyhráli třikrát za sebou titul, tak nějaký ten zlomový bod musel přijít, vyhrála to Plzeň, letos to vyhrála Sparta. A teď zase znova motivace o to zase královat tomu českému hřišti. Hele, absolutně, absolutně, tohle tak je. Prostě všeho se člověk přejí. A neříkám, že se člověk přejí titulů, ale logicky, když vyhraje člověk třetí, pak to vypadalo, že bychom mohli vyhrát čtvrtý. My jsme vlastně i v době covidu, že, kdy ta sezóna teda byla stornovaná, zrušená, tak vlastně jsme vedli tu ligu, to znamená, my jsme jako, já nevím, pět ze šesti sezón byli absolutně na vrcholu. Byli jsme první, buď jsme ten titul vyhráli, jednou jsme ho teda nevyhráli a jednou ta sezóna byla zrušená. Ale prostě ten člověk se tím úspěchem, je to příjemný to vidět, ale myslím si, že je nutný, aby každý vždycky dostal tu facku, vrátil se zpátky na zem. Ono se to trošku i vyčistí mezi těma lidma, mezi slávistama. A logicky ono už si úspěchu odejdou. Jo, je to tak, no. Já jsem rád, že ty lidi chodí všechno, ale hrozně bych si přál, aby prostě chodili pořád, bez ohledu na výsledky. Aby ta Slávie byla náboženstvím, nejenom, že tam chodím, protože se zrovna vyhrává, protože se tam hraje jako nejlepší fotbal. Ono to nemusí trvat věčně. To je prostě věc, která nejspíš jednoho dne skončí. Teď jsme se o tom dvakrát, ačkoliv hrajeme skvělý fotbal, tak jsme se o tom v tom konečném výsledku přesvědčili sami, že prostě ten titul se neudělá sám, že prostě musíme být opravdu lepší než ty soupeři a no, tak to je. Takže opravdu se to vyčistí mezi lidma trošku a jsem přesvědčený, že až to zase přijde, tak si ten titul jako výrazně víc užijeme. Pojďme ještě do sezóny 2017-2018. Proč vlastně tuhle ligu zmiňuji? Tak tenkrát mistr České ligy šel přímo do Ligy mistrů, do základní skupiny. Před tohle sezónou se nakupovalo v Edenu, na Spartě, lítali tam zahraniční posily. Dany, který vlastně přišel, myslím, ze Zenitu Petrohrad, kapitán Petrohradu, přišel do Slávie, přišlo dalších, tenkrát ještě ten ze Slovenska, 99 měl u vás. Rychlej atlet. Kessel. A spoustu takových posil, který i Sparta nakupovala. Jak vzpomínáš na tuhle sezonu, že vlastně Plzeň, že ani Spartě, ani Slávy se toho nepovedlo, tady to nakupování a posilování na tu sezonu. A tenkrát vlastně Plzeň s kádrem, který byl pořád stejný, pár změn tam bylo, i s tím rozpočtem, kterým Plzeň měla oproti Spartě a Slávy, tak dokázala ten titul vyhrát. Jak na tohle koukáš pěkně na tuhle sezonu? Protože to byla i sezona, kdy vy jste si mohli zahrát po dlouhých letech základní skupinu Ligy mistrů, Sparta taky, a nepovedlo se to ani jednomu týmu a vyhrála to Plzeň tenkrát.
No, v tomhle je ten fotbal krásný, že prostě ani peníze, ani nic jiného neumí garantovat jakýkoliv úspěch samozřejmě. Ta Plzeň prostě těžila z toho, že měli skvělou partu, bylo to z nich cítit, že si jako věří, že bojují jeden za druhýho a že vlastně byli ten černý kůň té ligy. Slávě se v té době vydala asi úplně nešťastnou cestou, ačkoliv třeba zrovna na Daniho se dobře dívalo, jako on, to bylo vidět, že to má neskutečně v noze, tak pochopitelně ten styl byl úplně jiný, nebyly to dobrý nákupy a prostě tam, ale všechno jsou to nějaké zkušenosti, nepřenosné zkušenosti, kterým asi ten klub prošel a jsem přesvědčený, že se z nich dneska poučil a dneska že už funguje úplně jinak a že něco takovýhle chyby už opakovat nebude, což si myslím, že trenéři a sportovní část klubu dokazují poslední roky. Určitě, myslíš, já to taky tak vnímám i u nás na Letný, že to byla taková ta facka, kdy asi takhle ne a myslím, že oba dva týmy, hlavně Slávě se z toho ponaučila a ty poslední, který vlastně přivedla Slávě za posledních 5 let, 4 roky od té tady té sezóny, tak se Slávy velmi vyplatili. Pojďme ještě k téhle sezóně, v krátkosti bychom ji zhodnotili z vašeho břehu. Vy jste to drželi ve svých rukou, byly tam na jaře zbytečné ztráty v Teplicích, kdy vy jste měli i 2 penalty, jedna penalta nebyla proměněna, zbytečná ztráta v Českých Budějovicích, ztráta v derby, kdy vlastně bohužel Osou si dal, nebo pro nás naštěstí si dal vlastního góla, ztráta zbytečná na Letný, pak ztrátu, pak kdyby se to ještě pak v Teplice, no, na Slovácku vlastně byla ztráta, Boleslavi, Liberci. Kde bereš ten klíčový zlom letos tý sezóny? Byl to ten poslední zápas s Hradcem, kdy vlastně Sparta prohrávala do 90. nebo do 85. minutě v Liberci. Vy jste doma vedli s Hradcem, pak myslím, že dokonce nebyl uznaný gól, nebo nebyla proměněná penalta. My jsme nevedli, myslím. My jsme podle mě dokonce prohrávali. Jsme vyrovnali, ale měli jsme tam velký šance pak na otočení toho. Ale těch příčin je jako spousta. Jo. Ať už já pochopitelně to, co je nejvíc vidět v poslední době, nebo to, co si za čím se všichni ohlížejí, tak bylo to derby poslední na Letný a předtím samozřejmě ten zápas s Hradcem domácí, který kdyby jsme zvládli stejně jako všechny domácí, to je právě paradox, my jsme doma všechny zápasy vyhráli suverénně a jediný poměrně klíčový zápas s Hradcem, tak jsme prostě nezvládli. Takže a vlastně Hradec nehrál o nic tenkrát. Hradec nehrál o nic, ale ono to také je kolikrát nevyspytatelný, že ty kluci se naopak chtějí ukázat, všichni nikdo s nima nepočítá, všichni počítají s tím, že to nezvládnou, že to nějak dopadne a oni chtějí ukázat, že to bude jinak. Ale těch zlomových momentů je tam samozřejmě spoustu. Byly to ty, ať už já bych to rozdělil na 3 části, samozřejmě ztráty venku, zápas v Liberci, kdy jsme prostě si nechali vyrovnat v 93. minutě nebo kolikátý úplně na závěr. Tam, kde bychom vyhráli, tak jsme taky jako odskočili, byli jsme jinde. Zápas v Teplicích, kde jsme vůbec nehráli dobře, to bylo jako obecně špatný zápas. V Budějovicích, kde vlastně z jedné střely na bránu jsme prohráli. Já myslím, že tak, jak se nám jako ta štěstěna někdy k nám přikláněla v těch předchozích sezónách, v zápasech evropských pohárů a tak dále, tak tentokrát tahle sezóna pro nás byla velmi krutá. Jako, že my jsme nebyl tady tým, který by byl výrazně lepší než Slávě. Vlastně tady nebyl jako herně žádný tým lepší než Slávě, ale bodově to líp prostě ta Sparta zvládla a vyhrála titul. Ale tam v té sezóně, říkám to, jak jsem 3 části, venkovní zápasy, zápas s Hradcem doma a pak samozřejmě se spoléhalo na to derby na Letný, kde já upřímně, když jsem ten zápas viděl, bavíme se o tom druhým, kde jsme prohráli. O tom vlastně... Z penalty Krejčí, jak dával vlastně Pogbu, jak fauloval Mabila nebo koho, že v Mabilech tam. Tak ten zápas, samozřejmě Sparta 2x vedla, to všechna čest. My jsme třeba i ne ze štěstí, my jsme ten zápas byli celou dobu lepší, logicky, byli jsme prostě celý zápas lepší, logicky z toho jsme vyrovnali pak na těch 2-2. A já se přiznám, že v té chvíli jsem si jenom říkal, že to je otázka toho, jestli my dáme 3. gól, nebo jestli to ta Sparta ukope na remízu. Já jsem tam prostě, myslím si, že i Spartani to takhle vnímali, že nikdo neočekával to, že by Sparta jako dokázala ještě vyhrát. A vlastně ta výhra se jí darovala tím faulem, bohužel
tou penaltou, ale říkám, to je fotbal, to tak prostě někdy je. Stalo se stalo a věřím tomu, že díky tomu půjdeme do té sezóny silnější a s mnohem větší motivací nejenom tu Spartu porazit, ale celkově tu ligu vyhrát. Jsem o tom přesvědčený. V čem byla Sparta lepší než Slávě v téhle sezóně? Když nechci sbírání bodů, to je jasný, ve sbírání bodů, že byla lepší, ale v čem podle tebe ta Sparta byla letos lepší? V herním výkonu za mě teda to nebylo, to Slávě, když bolí mě z toho huba, že to říkám, tak ta Slávě pořád herně, myslím, že je odskočená od celé ligy, protože můžeme i Plzeň, vlastně byl takový podobný styl i Plzeň, kterým vyhrála Plzeň minulý rok, to bylo to jednogolový zápas, ale přece vyhráli, pak dokázali se do ligy mistrů, takže ten účel splnila Plzeň. Ale letos v téhle sezóně, v čem podle tebe, jestli tam vůbec něco z tvé strany je, v čem byla lepší Sparta, jestli bylo i v těch rozhodujících momentech třeba kopání penalt, kdy Sparta ty penalty všechny dala Slávě, nedala, když měla ty možnosti. Jo, třeba můžeme říct, že to bylo proměňováním penalt. Já vlastně nevím, no, já jsem chtěl říct, že získali víc bodů, a oni ani vlastně nezískali víc bodů, Sparta nakonec. No vlastně, takže, to vlastně. Takže je to vlastně, Sparta vyhrála díky pozici v základní části, jestli nepletu, tak vyhrála titul. Jo. Že vlastně ani v těch derby, vlastně jsme se Spartou hráli kolikrát, hráli jsme s ní i s pohárem 4x. Dvakrát jsme vyhráli, jednou remizovali a jednou vyhrála Sparta gólem z penalty v 96. minutě, takže ani vlastně třeba v těch derby nebyla lepší, ale prostě vzhledem jako k pravidlům, který v lize jsou, tak vyhráli titul a o to byly lepší. Ale jinak jako o to víc to ty slávisty samozřejmě štve nás všechny, že jsme ten titul neudělali, protože byla to taková pro nás hodně, hodně smolná sezóna, kdy buď jsme to nezvládli, nebo se, prostě to, ta štěstěna někdy přihraje někomu jinému, to tak je. Ale říkám, my se příští rok vrátíme silnější. Jak jste vnímal přestupový období? Jak Slávě funguje na přestupovém období? Jestli jsi byl z některých posil zklamán? Za mě, jako fanouška fotbalu a fanouška samozřejmě pražské Sparty, tak za mě Slávě, když vezmu třeba pár let zpátky přestupový období, tak je měla mnohem silnější a lepší, ale to mi to přišlo, že jak kdyby se netrfalo do těch správných hráčů, nebo že nebylo to tak, třeba já jsem vždycky od Slávy očekával, koukoliv jako přivedli, tak 80% těch hráčů vždycky byl nadstandardních a byli výborní a byli v nich potenciál. To byl Abdelaksima, byl to Jurasor, byl to Usor, který vlastně teď je na hostování v Linci, pokud se nemýlím, tam je výborný hráč, tam nevím, co se odehrálo, tam je nepochopitelný přesun Usora do Rakouska, ale spoustu, že jo, Mick van Buren, dlouholetý slávista, prostě zahraniční hráč, který tady válcuje Českou ligu, srdcář obrovský. Byl to je vlastně obnovení Standy Tecla, který hrál v Plzni v Jablonci, ty ve Slávii, je to prostě zahrdinu vždycky ty důležitý góly v těch důležitých zápasech. Tak vnímáš to taky tak, že to úplně nebylo tak to pravý ořechový, na co jste ve Slávě byl zvyklý, to se týče nějakého přestupového období? No takhle, já si myslím, že nepřišla žádná extrémně výrazná osobnost, jako třeba v předchozích letech, ale rozhodně si nemyslím, že ty přestupy byly špatný. Ono je taky, já si teď úplně nepamatuju to přestupový okno letní. Přišel Santos, že jo, z Plzně, který nebyl úplně... Tak tam se asi to úplně nepovedlo, jasně. Můžu to tady když tak najít. No, to je asi důležitý, ale spíš letní, takhle... Možná to letní přestupový okno nebylo ještě úplně ideální, ale zároveň zase jako je potřeba se podívat na to zimní, kde... Co se povedlo zase? Zafiris? Přišel Zafiris, přišel Ogbu, přišli jako hráči, který okamžitě bylo vidět, že na tu Českou ligu budou nadstandardní, taky se to ukázalo a jasně Ogbu nejvýraznější moment je penalta proti Spartě, ale já jsem přesvědčený, když ho vidím, tak on vlastně v žádném zápase, ve kterém hrál, nějak extra nepropadl, jediná ta penalta, jinak i v tom derby, kdykoliv hrál na Kuchtu, tak Kuchta kde? Nebyl, neexistoval. Neexistoval. Prostě ten ho úplně jako vymazal a je na něm vidět, že to je takový ten vítězný typ a myslím si, že tuhle tu penaltu, kterou udělal v derby, tak nám v budoucnu ještě jako moc krát splatí. Jsem o tom přesvědčený. Takže... Já se to trošku bojím, asi máš pravdu. V čem, když vezmeme od útoku záloha, obrana, brána, tak kde Slávě nejvíc tápe? Podle tebe, kde by tápala v téhle sezóně? No, občas se přiznám, že to byla asi ta obraná část, kde jsem u některých hráčů trošku trnul občas, když hráli, ale jinak si nemyslím, že jsme někde vyloženě slabí.
No v útoku určitě ne. Byly tam jako obecně tam byly chvilky, jaký výpadky v těch zápasech, které se úplně nepovedly, ale já si myslím, že ty řady jsou jako velmi vyrovnaný a kvalitní. A že prostě, když se na tom ještě víc zapracuje a ty kluci se víc tady zabydlej a zvyknou si, tak jsem přesvědčený, že ta Slávě i letos, že bude jako velmi, velmi silná. Pojďme ještě na poslední otázku tady v dnešní YouTubeové části. Zajímá mě, co si myslíš o tom chování fanoušků Vezemu a Fiorentiny v Praze, co předváděli. Je to už trošku too much? Tam centrem lítali židle, házeli se petardy, pyrotechnika byla v centru Prahy, tak bylo to už moc, nebo to tě přišlo, že vlastně k tomu fotbalu patří a je to normálně, ty jsi to taky zažil něco takového? Já si myslím, že to jako je normální relativně. Naopak, já jsem vlastně překvapený, že na to, kolik lidí sem přijelo z obou těch táborů, tak jestli se tady stal jeden incident, tak jako bylo to kolem toho hodně, hodně velký halo. Ano, samozřejmě já tady nechci zlehčovat jako zničený nějaký auta a tak dále, ale jako rozhodně mi to nepřijde, že by to mělo něco tak strašného, jako kolem toho tady vzniklo. Naopak, já jsem jako viděl, že oba dva tábory na tom stadionu jako skvěle fandili. Dokonce jsem i přesvědčený, všichni si stěžovali, nebo hlavně teda zejména anglický fanoušci si stěžovali na kapacitu Edenu. Chápu to. Já jsem nedávno zrovna na Vezdemu byl a tam na tom zápase bylo 60 tisíc lidí. Atmosféra byla naprosto příšerná, nefandil vůbec nikdo. Na začátku se zaspívala dvakrát hymna a jinak si všichni sedli a byli úplně ticho. A já vím, že ten je jiný v Anglii zápas doma a venku, ale jsem přesvědčený, že bej ten stadion větší kapacitu, tak by neměl ten zápas takovou atmosféru, jakou měl v Edenu. Eden má super akustiku, dostali se tam opravdu lidi, kteří tam asi chtěli bejt. Italové fandili skvěle celý zápas. Angličani, když se do toho opřeli, samozřejmě bylo jich tam víc, tak když začali fandit, tak to byl hukot. Jinak teda jako jejich styl fandění je takový dost jako vlažný. Tím, jak se, na to, jak se opěvuje, tak to vlastně není... Anglánu myslíš? Anglánu, no. Ty Italové byly dobrý. To horká krev Italové. Ty byly dobrý, ty fandili celý zápas, ale přišlo mi, že vlastně atmosféra byla dobrá, na to, kolik přijelo lidí, tak vlastně i v té Praze to bylo jako super. Takže já se divím, že jako ne, nebo věřím tomu, já jsem to tolik úplně přímě nesledoval média, výstupy, ale zaznamenal jsem právě tady výstup z jednoho konfliktu, ale myslím si, že ty pozitiva toho jako absolutně převažovaly jakýkoliv negativa. Souhlasím. Ještě poslední otázka, kterou tady dneska probereme v YouTube části. Jaký máš názor na klekání hráčů před zápasem? No, já nevím. No, jako já rozhodně, když budu úplně otevřený, mě to vůbec nebaví, nechápu to, je to prostě úplně mimo moje chápání. Prostě já rozhodně bych si nikdy neklek. Nerozumím tomu. Jako jestli si mají být ty, já to zároveň vnímám tak, že jsou si všichni tady lidi rovný a nerozumím tomu, proč bych jako tady měl, ať už pozitivně nebo negativně vyjadřovat jakýkoliv emoce k jiný rase. Já myslím, že žijeme v době, kdy už je prostě standard mít všechny rasy všude a vůbec mě to... Nerozumím tomu. Přijde mi to jako tak extrémní tlačení na sílu, že vlastně to spíš vzbuzuje ty emoce jako opačný, než to, co by to vzbuzovat mělo. Mm-hmm. Lukáši, my jsme na konci YouTubeové části, budeme pokračovat na Hero s tebou. Takže se doposlouchat dnešní rozhovor, máme spoustu dalších zajímavých témat. Máme tu třeba, jaký je hlavní rozdíl mezi spartianským Ultras a slavistickým Ultras, v čem třeba Sparta strádá, jestli chybí taková tribuna, jako má Slávě na stadionu. Probereme taky kauzy přestupy mezi Spartou a Sláví. Téma Srdjan Plavšič, Niko Stanču, nebo Jan Kuchta, jaký máš názor na Honzu Kuchtu. A spoustu zajímavých dalších tady témat, ještě třeba kauza s Ondrou Kůdelou, která se odehrála na Rangers, jaký na to máš celkový pohled a spoustu dalších zajímavých témat, které probereme na Hero Hero. Tak se zatím mějte krásně, ahoj. Celý podcast najdeš na našem Hero Hero. Bez reklam a bez cenzury s možností pokládat otázky našim hostům, o kterých budete vědět dopředu.